Čau lidi, vítám vás tady u nového videa a jedu do Fitness Hulk Plzeň na trénink ramen a tricepsů. Bohužel točím na podruhý, předtím jsem to krásně točil za dobrýho světla. Co se mi stalo, nechal jsem si zapít rádio, je mi tam rozumět asi tak velké ho. Samozřejmě, když by mi hrálo rádio, tak byste to asi moc neslyšeli. Tak, mám po tréninku. Ramena odstřišení docela slušně. Triceps, teda na to, že jsem měl jen 20 taky. Musím říct teda. Asi nic nevynapadá, co bych víc řekl. Takže lajkuj, komentuj, odebírej, sdílej. Vždyť už to znáš, ne, to ti říká každý v každém videu. No. Tak se mějte lidi a čau.